šutr, pravá jedna, sto, levá tři, do, vrta, vrta, levá pět, utáhne, drž se vlevo, pravá čtyři, rychlý. Levá plocha přes horizont, pravá jedna, přes horizont, levá, pravá jedna, přes horizont, fůl, pravá jedna, levá jedna, utáhne, pravá dvě, dlouhá, levá dvě, přes horizont, zúží, pravá jedna, levá tři, řízni, pravá tři, brzda, brzda, levá skvér, řízni. Brzda, levá tři, pravá jedna, do, levá jedna, skok, pravá jedna, brzda, skok, pravá plocha, pravá tři, neveš, levá tři, hodně dlouhá, konec utáhne, pravá dvě, řízni víc, pravá jedna, řízni, brzda, brzda, levá čtyři, pravá dvě, řízni, levá plocha, brzda, levá dvě, zúží, pravá dvě, přes horizont, levá tři, řízni, přes horizont, pravá jedna, fůl, neřeš, levá plocha, pravá jedna, 120, přes horizont, brzda, brzda, pravá tři, těsně, utáhne, dlouhá, 150, levá plocha, neřeš, skok, jeď rovně, brzda, brzda, pravá tři, neřeš, levá dvě, řízni, brzda, brzda, levá pět, přes horizont, brzda, brzda, pravá skvér, neřeš, strom, levá jedna, pravá dvě, do, brzda, brzda, levá tři, do, pravá skvér, kouže, pravá jedna, do, brzda, brzda, levá čtyři, neřeš, levá plocha, pravá dvě, řízni, levá dvě, řízni, přes horizont, fůl, levá jedna, sto, levá jedna, oslepu, sto, brzda, pravá tři, dlouhá, opatrně,